pojďme dál, pojďme na vaše, na vaše dotazy. Honza Bartoníček píše před dvěmi hodiny. Dobrý večer, chtěl bych se zeptat na váš názor na Radovana Vávru obecně a také na jeho spolupráci s Xixojo. My jsme to řešili už, myslím, minule na Money Talk Show. Tak nevím, jestli se k tomu chceme nějak, jestli se k tomu chceme nějak vracet, nebo Jirko, chceš to nějak okomentovat? Já si myslím, že... Zatím jsme Já... ho nepozvali. Do <laughs> já si myslím, že uh, pan Vávra dělá jako dobrou uh, osvětu uh, investicím a nás samozřejmě těší, že dělá osvětu i tomu uh, světu pasivního investování a ETF fondů a indexového obchodování. Uh, já se uh, s ním určitě ve velké části těch jeho pohledů a názorů vlastně uh, potkávám, asi to, v čem se úplně nepotkávám, je, je ten jako projekt s Xixojem, který já jsem měl možnost se dostat už kdysi v jeho jako prvopočátcích a už tenkrát mi to přišlo z, my, zvláštní, řekněme. Tak já řeknu zvláštní, nechci to nějak jako schodit, nemám k tomu nějakou detailní analýzu, ale... A, a je škoda, je škoda, že když to řeknu hloupě, jako že ho to jako reputačně trošku takhle jako semlelo, že prostě z některých těch věcí třeba z podcastu na seznamu a podobně ho stáhli. Já si ani nemyslím, že to byl nějaký z jeho strany jako zlej úmysl, nebo že by, že by jako do toho šel, tak jak občas jako říkalo, že prostě Vávra je všude, protože něco připravuje a tohle teď to teda vyšlo a... Teď nás tady všechny chce jako odrbat o peníze, já si teda vůbec nemyslím, že tohle byla, že tohle byla jako tam ta myšlenka, akorát prostě se mu to úplně, ne, úplně se mu to nepovedlo, no, prostě úplně se mu to ne, ne, nespojilo úplně, jako hota to spojení s tím XXL se mi úplně šťastný nezná, no, tak asi takhle bych to jako komentoval, no.